Opět všechny zdravím. Další kousky ze světa Indiana Jonese. Jak jistě všichni už poznali, jedná se o první film, to znamená Dobyvatele ztracené archy. Všichni si pamatujeme, že Indy velice usiloval hned od začátku o získání hlavice boha Ra, kvůli které se nakonec vydal až do Tibetu, kde ta byla zatím v držení Marion Ravenwoodové, jeho dávné lásky. Tohle už je kousek, který jsem nějakou dobu měl, i tady s tím podstavcem. Opět jako ostatní moje věci, které mám z Indiana Jonese, dělá jeden šikula, jak už jsem minule zmiňoval, z Ameriky, který tady tyto věci dělá úplně naprosto perfektně, přesně, i z materiálu, tak jak by to mělo být. Takže to má váhu, je to kovové, ten drahokam tam, prostě všechno to sedí rozměrově, váhově, vzhledově, je tam udělána i ta patina. Co mi však chybělo, tak byly tady tyto věci, které mi teďka přišly. Všichni víme, že když ta hlavice se v místnosti, kde byla věrná maketa zmenšenina města, díky které Indy určoval polohu archy, tak dřevěná hůl, která měla úplně přesné míry, tak byla na konci zakončená tady touhle patkou. A na druhé straně, já mám to tak. Vidíte, přesně sedne. Zasuneme. Tady přijde jeden konec hole dřevěné a druhý konec do dřeva přijde tady tohle. Všechno je to opět kovové, žádný plast, žádný resin, prostě tak, jak by to mělo být dle originálu, jak jsme ho viděli ve filmu. Hůl jsem teda si zatím nepořizoval, protože rozměrově všichni víme, jak to měl Indy, bylo to vyšší jak on. V každém případě dala by se udělat nějaká menší zmenšenina, protože tenhle klučina dělá i vlastně zmenšeninu té desky, kde byly ty otvory, do které se to v určitém časovém úseku zasunulo, podle toho, kolikátého bylo a jaké bylo období. Nicméně tohle jsem taky zatím ještě nepořizoval. Jak říkám, všechno je to i otázka nejenom peněz a času, ale i otázka místa. Poslední věc, která mi k tomuhle kousku přišla, tak je tady tenhle náramek, nebo spíš řetízek, který, jak si všichni vzpomínáte, když Indy chtěl po Marion ten přívěšek boha Ra, nebo ten amulet boha Ra, tak ona ho měla na krku a měla ho právě na tomhle řetízku, který je taky dělaný přesně podle originálu. Tady tyto dvě části přijdou rozpojit, provléknout zde a pak se propojí s tím řetízkem. Tak, jak to měla Marion a tak, jak to bylo nebo tak, jak jste to viděli ve filmu. Tak, nějak jsem to tady tak rozprostřel. Doufám, že se mi to nepřekutí. Drž. Dobrý, roztočíme to. Teď si to můžeme prohlédnout ze všech stran. Jinak tady tenhle stojánek nebo base, ten je dělaný teda z resinu. Je to od stejného výrobce. Pokud nemáte tady ty dvě části, na které to můžete teda nasadit, to zakončení té hole, tak velice dobře ten base je udělaný. Z druhé strany to evokuje egyptské motivy. Já až se to otočí, tak to teda ještě ukážu.
Jenom bych chtěl ještě říct, že teda bylo možno tady tyto kousky pořídit buď vleštěné, které vypadaly jako nové, anebo tady s takovou patinou, které evokují jakoby to stáří. Co si teda pamatuju, tak když to tam v tom filmu jsem viděl, tak kolikrát se to tam lesklo jak psi kulky, i když, co jsem četl, tak oni použili několik druhů tady těchto přívěšků toho bohara. I se tam trošku lišily nápisy, postupně nepoužili teda úplně ty stejné. V každém případě tohle mi připadá takové na pohled lepší, když teda tam vypadá to stáří. Já teda ještě sundám tady ten přívěšek, ať vidíte na ten base pořádně. Kdy tady je vidět jako motiv archa úmluvy, 2 cherubíni proti sobě. Jak jsem řekl, je to z resinu. A sedne to tady jak prdel na hrnec. A může se to vystavit. Tak, to bude asi k tomuhle kousku ze světa Indiana Jonese plus minus všechno. Já tam teda zatím ten přívěšek dávat nebudu, protože i když je to kovové, nechci, ať se to zbytečně poškodí, rozprostřu to okolo, na krk si to zřejmě dávat nebudu. A nebo jak všichni si pamatujeme tu scénu, když ten gestapák tady tohle to viděl, bylo to už nahřáté od toho ohně a vypálilo se mu to do ruky, tak to už vůbec zkoušet nebudu. Jediné, co bych mohl, tak tu hůl, která se teda nasadí na jeden konec a druhý konec přijde zašroubovat pomocí tady tohohle vrutu. Tak, to bude asi tak všechno. Já se s váma rozloučím, mějte se hezky, díky moc za zhlédnutí a někdy zase u nějakých dalších kousků na brzkou shledanou.